Ve 22. kole přivítali Bílí tygři v Home Credit aréně Hradec Králové, aby před domácími fanoušky usilovali o 9. extraligovou výhru v řadě. Ta se zrodila hned v úvodní třetině. Nejprve v 6. minutě Jan Stránský nabil zadovkou Danielu Špačkovi a ten otevřel skóre. V 10. minutě přišla další velká chvíle Jana Ordoše. Po skvělém soulu obkroužil branku a pak vymetl pavučinu z jejího horního růžku. Ani dvougolové manko nesrazilo Východočechy do kolen, ale domácí se mohou spolehnout na vynikající formu Romana Vila, který vychytal několik šancí soupeře. Liberecký fantom kapituloval pouze v 31. minutě, kdy nestačil na Kellerovu dorážku z bezprostřední blízkosti. Především díky skvělému Romanu Vilovi udrželi tygři vedení až do konce a porazili Hradec těsně 2-1.